Simulátor Ježíše se blíží. Vyšly další záběry ze hry, které ukazují, že v roli Ježíše budete chodit po vodě, měnit vodu na víno, léčit lidi, rozhánět bouři a dělat mnoho dalších zázraků. Hra I Am Jesus Christ by měla být v druhém kvartálu letošního roku, ale už teď si na Steamu můžete zahrát za rok samostatný prolog. Zahrajte si tenhle simulátor, nebo vás vůbec nezaujal?